Vítejte u dalšího dílu podcastu Mimo scénu. Dnes mám tu čest přivítat opravdovou ikonu české hudební scény Jiřího Buriana. Známe ho spíše pod přezdívkou Kapitán Demo. Umělce, producenta, vizionáře a mistra nadsázky. Vítejte. Dobrý den. Jak se vám k nám jelo? No v pohodě, venku je sluníčko, takže... Je krásně, už není zima ani. Hmm. Tak asi rovnou začneme. Pamatujete si na moment, kdy jste si řekl, že chcete dělat hudbu? Že jste si řekl, že vás to bude živit? Jo, živit. No, já jsem spíš jako od dětství už věděl, že chci dělat hudbu. Začal jsem vystupovat v 8 letech a od té doby jsem tak nějak jako byl přesvědčený, že vlastně to je jediné, co chci v životě dělat. Že mě to začne živit, na to jsem ještě nemyslel v té době. No, protože vaše hudba je hodně originální, vlastně kombinujete rap, kombinujete elektroniku, ale vaše texty jsou vlastně humorní. Jsou hodně prokládané vtipama, různýma nadsázkama. Jako v Demovi, jo? A jak se vlastně v průběhu z těch let, když se vystupoval tak dlouho, jak se vlastně formoval ten styl hudby? No, tenhle styl hudby, to záleží projekt od projektu, no. Tak Demo se vyvíjel různě podle toho, jak jsem se vyvíjel já jako skladatelsky a to, co nám zrovna přišlo zábavný dělat, jaký styl hudby a pořád to tak vlastně je. A spousta jiných projektů se zase vyvíjelo jiným směrem, že to je různý. Kromě toho, že vystupuješ v té hudbě, tak seš i producent. A jaký máš proces, když děláš single nebo dokonce album celý? Máš třeba nějaký rituál nebo něco? Většinou si otevřu okno. A tím oknem přichází ke mně ta inspirace. Ale je to samozřejmě po každý jiný, záleží s kým pracuju. Takže když někoho produkuju, tak buď to někdo už má song, který já zaranžuju, nahraju nějaký nástroje, nebo naopak nabízím někomu jenom třeba melodie, nebo už hotový beat, nebo mu to i napíšu celý song, včetně textu, to je různý. A co považuješ jako klíčový prvek, když děláš něco takového? Máš nějaký bod, kdy poznáš, že fakt máš to hotový, že je to takhle kompletní, že jsi s tím na 100% spokojený? To cítíš, to je něco, jako když se najíš. Najednou už nemáš hlad. Takže to cítíš, že to jako zapadne, ale když zpracuju s kýmkoliv jiným a dělám pro někoho, tak samozřejmě ten klíč nebo ten cíl k tomu je, aby byl spokojený, aby se povedla dobrá věc, která je dobrá podle mě i podle něj. Většinou někdy se i stává, že já musím slevit na svých standardech, když třeba i není text, tak jak já bych si je představoval, tak kvalitní, ale je to jeho styl a nebudu mu měnit život. Takže v tom případě, když je spokojený on a já jsem spokojený aspoň na 40%, tak je to v pohodě. Takže máš za sebou nějaký tým, nebo si všechno děláš sám? Dělám si to sám. Mám samozřejmě tým. Mám lidi na PR, mám lidi na management, mám lidi na jako vizuální stránku TV věci, lidi, kteří dělají jako obal, jako cover design vůbec a točí klipy a tak dále, jako na kostýmy a tak. Samozřejmě už máme nějaký tým za ty roky. K té grafice se ještě určitě vrátíme, protože to tady máme pak jako další téma. Ale jsou nějaký produkční triky nebo techniky, které nejsou samozřejmě tajný, ale které tě odlišují od celkové scény? To je zajímavá otázka, ale nevím, spíš mám takovou výhodu nebo specialitu, nevím, jak to chceš pojmenovat. Takže chci, aby ty věci byly chytlavé, aby byly signifikantní, aby měly něco víc, aby, jako když vaříš jídlo, tak aby to jídlo bylo dobře okořeněné, aby tam byl nějaký zajímavý riff, nějaký hook. A to je... Co odlišuje tu písničku? No, něco prostě, co si zapamatuješ a ten hook jako takovej je vlastně místo nebo část toho díla, toho songu, kdy
je to takový návykový, nebo takový, že si to chceš pustit znova, že to nějak osloví, tak to je možná něco, na co se já soustředím. Silný melodie a nějaký jako zajímavý zvuk, něco prostě, někam to posunout. A kromě hudby teda, když se vrátíme k té grafice, tak asi první věc, kterou si na tobě člověk všimne, nebo konkrétně na demovi, tak je ten outfit. S tím jsi přišel sám, nebo jak jsi k němu dostal vlastně? To se tak jako vyvíjelo jako po letech a vlastně taky jsem na tom spolupracoval s různýma lidma, kteří mi pomáhali tu image vlastně jako vytvořit. A ovlivnila nějaká grafika třeba právě budování toho tvýho alter ega vlastně? Ani ne, grafika ne, spíš jako design toho, co mi přišlo jak vtipný, tak zajímavý nebo cool. Ty jsi teda zmínil, že grafiku a takové věci ti dělá tým. To si neděláš sám teda? Ne. A, já dělám jenom hudbu vlastně. A když je teda nějaký návrh, nějaký třeba na album nebo na merch, tak ti to pošlou, udělají ti to a ty jim to jenom schválíš? Někdy se stane, že najdu nějakou zajímavou fotku, jako třeba když jsme dělali album pro děti Řekni mámě, ať ti koupí Bentley, tak na tom albu se mi podařilo zachytit mojeho syna, který se slíknul do náha, vzal si lodičky a helmu od motorky a les na moji Vespu. Tam samozřejmě jsem to udělal tak, aby nebyl vidět ani on, ani nic, jako nějak, ani třeba zadek. Ale ta fotka je tak skvělá, že jsme ji prostě použili na album. Pak zase někdy třeba dostanu fotku od jiného kamaráda nebo od někoho jiného, která mě inspiruje, nebo ji vidím na Instagramu a koupím ji, nebo prostě. A nebo to opravdu jako dám já zadání třeba bráchovi, mýmu Honzovi Burianovi, který mi dělá 90% jako designu u více projektů, tak mu třeba zadám, co bych chtěl a on to udělá. A máš teda, když už jsme zase u té hudby, máš nějakou konkrétní skladbu, která pro tebe znamená něco víc než ty ostatní, že k ní máš třeba nějakou citovou vazbu? Těch je asi hodně, ale já, dejme tomu, kdybych měl vypíchnout jednu třeba i z toho dema, tak samozřejmě to jsou Zlatíčka, protože jsem vždycky chtěl udělat hit, který bude znát celá země a chtěl jsem zažít takový ten jako pocit toho, co se stane, když to bouchne a bude tam jeden hit, který ti jakoby změní život nějakým způsobem. A to se povedlo právě s tímhle trackem. Ono jich pak bylo víc jako úspěšných, nebo je, ale tohle byl takový jako game changer velký, no. To je pravda, protože vlastně Zlatíčka jsou, myslím, na Spotify minimálně jsou nejposlouchanější, co jsem koukal. Jo. A je to upřímně jedna z mála třeba písniček tvých, který jsem slyšel, že byly třeba často v rádiu. Ale že máš pravdu, že jsou opravdu celorepublikově známý. A máš teda ještě nějakou písničku, která ti trvala fakt jako hodně dlouho, než se připravila? A nebo máš naopak nějakou, která ti trvala hodně rychle a kvůli tomu si ji pamatuješ? Všechny možný. Těch je fakt víc, ale nejrychlejší byla asi Snídaně do 10, což vlastně jenom 10minutový chrápání Givyho Krose. A když máš koncerty, máš ještě koncerty? Vystupuješ? Mám ještě koncerty. A celý léto bude koncertů. S koncertama ti teda předpokládám pomáhá produkční, nebo si je taky děláš sám kompletně? Bukuje nás Afro, vlastně David Mariško, který dělal dřív hip-hop camp a teď od covidu zhruba tak nějak nás bukuje, jezdí s náma. Možná už před covidem to bylo, pocit, nejsem si jistý. A nějaká největší zážitek, nějaká nejzvláštnější věc, co se ti stala kdy na pódiu? Něco s fanouškem třeba konkrétně? No to všechno je takový zvláštní. Když jsme s Demem na stage, tak se tam dějou jako takový zajímavý věci, hodně zajímavé věci. Máme třeba song
No takhle. Zajímavý moment je, když třeba házíme s lidma jako boty. Když na festivalu lidi házejí boty, protože máme song, kdy máme takovou jako choreografii, že si každý zuje pravou botu, má vlastně jako nad hlavou a potom přesně jsou takový 3 momenty v tom songu, kdy všichni lidi vyhodí ty boty do vzduchu. A to je určitě hezký moment potom sbírat, když jsi na festivalu, tak sbírat tam ty boty všude. Vznikne tam takový zajímavý chaos, to se mi jako líbí. Nebo třeba Givik rozdělá při songu Láska, pokora, sluníčko, dělá vždycky solo na nějakou jinou věc po každý, nebo na předmět, nebo na osobu. Takže třeba vidět ho, jak dělá solo na ministerstvo obrany, bylo strašně zajímavý. A když se... Na budovu, jako. Určitě. A když se vrátíme, když teďka začneme tvůj osobní život, tak když nejsi zrovna kapitán Nemo, tak co děláš ve svém volném čase nejradši? Furt se zajímáš o hudbu? Máš to furt nějak spojen s hudbou? No, tak to všechno dělám kolem hudby. Já vlastně v podstatě demo jsem jenom o víkendech. Na chvilku. A jinak jsem vlastně furt sám sebou, naštěstí. No a můj den je klasický. Já chodím do studia a mám studio, kam chodím od rána do podvečera skoro každý den, jako do kanclu. A nějak jezdím na různé jako schůzky, na cvičení, na různé zdravotní procedury a jsem se svojí rodinou. Snažím se odpoledne, ráno odvezu děti do školy, do školky a k večeru jsem zase s nima a s ženou, když normálka. Žádná alkahit paráda. A máš nějaký oblíben filmy, knihy, hry? Hraješ třeba něco? Hraju jsem závislý na Call of Duty, musím říct. Mm-hmm. A hraju Call of Duty Mobile, takže hraju na iPhoneu. Mm-hmm. Předtím to byla FIFA a nějaký DSL, takovéhle věci a teďka už tak rok si myslím, že to bude Call of Duty na iPhoneu, no. Hraju skoro denně, hraju multiplayer mod. Zase jsi někdo do nějakých turnajů? Furt mě tam lákají, furt bych jsem, že už jsem vlastně Pro 2, jako mám ten rank, ale ty turnaje mě jako nelákají, no. Jako já chápu, že to je hra násilná, ale já to vlastně beru něco jako paintball, nebo jako šachy, protože pro mě to je spíš takový trénink na rychlost a inteligenci. Reflexy a vlastně dost mě baví i ten design těch zbraní, různých těch skinů, je to takový jako moje, a taky se tam vybijím třeba jako agresi, jako někdy, jako že se tam vždycky říkám, že jdu vyprášit pár kožichů a je klid. Taková odreagovačka. Odreagovačka, no. A co chystáš do budoucnosti? Máme čekat nějaký alba, klipy nebo projekty nějaký větší? No, tak teď mám hotový vlastně 4 alba, víceméně, s různýma projektama. Teď kolem, myslím, že 21. března, což je vlastně za chvíli, to už vlastně možná bylo v té době, kdy se tohle bude vysílat, tak vyjde album First Take od Adama Janoty, který jsme dělali spolu, což je zpěvák vlastně, který byl v top 10 v Superstar. A udělali jsme takový 2-3 roky jsme dělali takový elektronický album, hezký. Mám z něj velkou radost, tak to vyjde teďka. A pak vyjde nový album Republic of Two, vlastně comebackový. A hlavní věc, kterou teďka dělám, je projekt, který se jmenuje Kairos Kid, jako dítě věčného času, a to je můj solový nový projekt, jako taneční, kde mi vychází album Happy Never Ending na jaře. A v létě ho pokřtím, začátkem léta ho chci pokřtít v Praze a čeká mě vystoupení na Colors of Ostrava s ním. Potom se chci orientovat hlavně na zahraničí s ním, na zahraniční trh, zahraniční festivaly a tak dále, taneční. A samozřejmě vycházejí nový singly Dema a nový album Dema, který se bude jmenovat Milionářský EZO, který se bude vlastně orientovat na takový koncepční album o
jako ezoterické scéně v našich jako kruzích, tak to vyjde nějak, myslím, že koncem léta. Mm-hmm. Máš teda nějaký sny nebo mety do budoucna, který bys si chtěl ještě dosáhnout? Nebo Určitě. jaký bereš jako milníky, kterých už si dokonce dosáhnout třeba? No, tak všechno se to vlastně skoro týká jako seberozvoje a chtěl bych být lepší verze sama sebe a víc se učit ve vztahu, být určitě svobodnější sám v sobě a co se týče práce, tak můj cíl je teďka zahraniční festivaly s projektem Kairos Kid. Takže se chceš teďka orientovat fakt spíš do zahraničí než v Čechách? S tímhle projektem jako určitě chci hrát prostě jako taneční festivaly s tím projektem, který mám. A samozřejmě nějaký release venku a v ideálním případě i songwriting a produkce pro zahraniční interprety. A máš teda hromadu spoluprácí samozřejmě. A máš nějaký konkrétní lidi, se kterými rád spolupracuješ, ať už jsou to producenti, ať už jsou to jiní interpreti, ať už jsou to designéři, kdokoliv. Jo, hrozně rád spolupracuju se svým bratrem jako s designérem vlastně, nebo jak jako graficky, tak i jako po lidský stránce. Nejradši samozřejmě spolupracuju se svojí ženou, která je vlastně taková moje pravá ruka. Co se týče managementu, tak i kreativity. A rád pracuji s mýma kamarádama, s Givinerem a s Jordanem. A potom dlouhodobě už spolupracuju právě s Van, což je zpěvačka, a česká talentovaná s Lénou Brauner, s Givim, s Adamem Janotou právě. A vzpomínám na spolupráci s většíma jménama, jako byla Emma Smetana nebo Eva Burešová, Tomáš Klus, který byl jako zajímavý, pro mě přínosný určitě. A vlastně rád spolupracuji s kýmkoliv, kdo je otevřený a kdo má prostě smysl pro silný songy třeba. Tak ještě, když se teda teďka řek, s kým rád spolupracuješ, jsou nějaký lidi, se kterými by si do budoucna rád spolupracoval a nemusí to být ani jako, že to je dosažitelný, může to být někdo, s kým by ses fakt hrozně rád třeba seznámil, že tě inspiroval. Teď mě napadá v Čechách Simon Opp, což je vlastně takový velmi jako našláplej, sympatický mladík, který vypadá úplně skvěle, má úplně skvělý hlas a je takový hodně, cítím z něho tu linii jakoby Johnnyho Cashe, Elvise, Jamesa Deana a tak dále. Tak s tím bych určitě rád něco udělal u nás. Jinak těch lidí u nás moc není, se kterými bych chtěla spolupracovat. A v zahraničí? Ať už je to v Evropě nebo dokonce zámoří? No, určitě bych chtěl dělat songwriting pro nějaký jména. Rád bych udělal nějakou spolupráci s někým z labelu Bitbeard holandským, dejme tomu třeba San Holo, Drow, Low Pluko, Naked the Wicked, taková tahleta parta, Hello World. Ale jinak dokážu si představit třeba i jako songwriting pro Lanu Del Rey a jiný jako zpěváky, který mám docela rád. Ale to je samozřejmě sen nějaký. Ale když se ptáš, tak klidně bych ještě rád třeba produkoval album Morrisseyho, moje oblíbené jako zpěváka, to jsou taky jako věci, které bych klidně si dokázal představit, že bych dal, ale není to jako nic, co bych jako musel v životě si splnit. Ani si myslím, že se to tak nepovede a to je v pohodě, to je prostě, každý má svoji cestu. A je takhle na závěr něco, co by si chtěl říct, buď to svým fanouškům, a já bych tě poprosil, jestli bys řekl něco dokonce produkčním, který třeba teďka studujou. Já si myslím, že snad jediná funkční produkce, která je
je kvalitní u nás, je produkce v reklamě a ve filmu u nás. Ale produkce v hudbě, produkce v divadle třeba je dost jako na mizerném levelu a je to strašná škoda. A já vždycky strašně závidím těm režisérům a těm tvůrcům jako filmů a reklam, kde mají tu produkci, která je našlapaná a strašně funguje. A chtěl bych jenom říct, aby co nejvíc mladých lidí, jestli tohle slyší, tak a byli mezi vámi nějaký fakt velký jako produkční jako talenti. Ozvěte se mi určitě okamžitě. A přeju vám, ať je vás co nejvíc, protože ta hudba to opravdu potřebuje. Dobrou produkci, dobrý PR hlavně. Znova, klidně si tady uděláme jako inzerát, ale jestliže je mezi váma někdo, kdo je fakt master na PR a je to virtuos, tak to jsou přesně tady ty funkce, které teďka hudební scéna česká brutálně jako potřebuje a hrozně jako chybějí. Protože to PR je v naprosto příšerném jako stavu, zrovna tak jako ta produkce, bohužel. Každopádně Jiří, já ti moc děkuju za to, že jsi na nás dneska udělal čas. Bylo to skvělý, že jsi s náma takhle podělil o svůj svět. Každopádně díky, že vy jste poslouchali podcast Mimo scénu. Pokud se vám to líbilo, zazdílejte, dejte nám vědět a my se u vás těšíme zase příště. Ahoj. Čau.